Jestli na tomhle kanále ještě máš přihlášený odběr, tak se ujisti, že si ho přihlásíš a zaškrtneš si zvoneček, aby ti neuniklo žádné nové video. Taky samozřejmě nezapomeň na tlačítko lajku. Díky a užij si dnešní video. V téhle hře půjde o to, že budeme závodit jako baterka a následně sbírat baterky, no a potom budeme ty baterky strkat do přístrojů, ať už třeba do hodin, a nebo tady do tohohle přístroje. Let's go, můžeme pokračovat jako v roli baterky. Ale tam je sakra, tam je plyšovej medvěd, ty vole, plyšovej králík, a hlavně jak těch baterek musí nabrat co nejvíc, já chci jeho. A jdem to tady naplnit, jdem to tady napustit těmi baterkami, jinak dámy a pánové, by the way, dneska budeme hrát hru Battery Run 3D. Takže vy si to užijte, podpořte tohle video lajkem a my budeme sbírat prostě baterky a užívat si tu roli, že můžeme naplnit money back, back. Jsem na to ready, jdeme tady tohle, to jak bomba, ty krávo, ale to je větrak, jak si tady větrak, vy to. Původně jsem byl taxikář. Vytunit, aby mu... jak podletěl nahoru, počkej, můžu tady projdu checkpoint, yes, totální vlajko jsem na mě vyjel. Tak, tady hodím třeba 4, what, proč jsem najednou udělal 2 najednou, ty krávo, to jsem nechtěl, to neplatí, jako to neplatí, kam mám slidenout, počkej, jsem vystřelil baterky, aha, ne, já jsem ty baterky střílel, já jsem vystřelil jako vole slidenout do vody a on to vystřelilo baterku, no, do zdi. Jo, takže, čas na upgrade, upgradenu si, batery, jo, jasný, abych měl batery, tak to si potom upgradenu power, abych měl trochu větší sílu, tady ostrov, ne, na ten ostrov nebu. Sakra. Já přišel o moje jediné baterky, které tady jsou. Šéfe, já jsem normálně reálnej idiot, který prostě ztrácí baterky úplně zbytečně. Co je sakra tohle, já to chci vyzkoušet, to je ovladač do televize, který, ty krávo, to chtělo docela dost baterek a ještě odletěl, vole, zapnout někam do vesmíru, televize asi mimozemšťanům, to tam šel mé, use note, income, yes, dáme tady income, sice nevím, čemu to absolutně je, ale potřebuji to, jaj, krása, to točí na baterie, aha, počkej, dáme tady 4, jasný, takže mi tady musí, nechci zase o ty baterky úplně přicházet zbytečně, tady nějaká hujezda, jasný, tady mám víc baterek, teď budu mít konečně jackpot, no tak to asi přejedu, to jako nevadí, ale teď budu mít pořádnej randál, teď budu mít pořád, no, od pořádný randál to nebyl, byl to jenom pro, ale jdeme na hackera, tady sakra krokodýl, chtěl sežrat, ne, šéf, k tobě já nepůjdu, střelím 3 baterky, týpkovi, vole, v tom ovládači, ne, to nebyl ani ovládač, a o, tady je docela pořád, ty krávo, tak to bylo close, jak moje trenky teďka, co mám, tak to bylo hodně close, ale, jak teďka uděláme, buď tohle, nebo ne, dáme větráko se, a letíme do vesmíru, ne, ty vole, to je kolo štěstí, na který jsem neměl, dáme tohle. Jasný, aby to zmizelo, ty krávo, to je dobrá hra, jako nechci nic říkat, ale hra je to fakt bombová, jo, jako 10 z 10, mě fakt mě to baví, protože chtěl jsem sbírat vždycky baterky, já jsem přes baterky docela mistr světa, pojď, tady to vezmu, oh, tady, to je kaktus, ty krávo, který všechno vždycky odletí dvole do nebe, to neplatí, tak, jdem to tam hodit, teďka to bude jako slabý, jo, teď to bude takový trošku slabší odvar, ale já už konečně můžu dělat jednu věc, upgradenout si power. Tím pádem, když budu mít power, tak ty baterky budou silnější, a když budou silnější, tak já budu mít prostě větší sílu, jo? To dává smysl, ty krávo, takže to docela točí, hele, medvěd, hele, ty krávo, proč furt říká medvěd, že to byl králík, ty vole, který ještě plápal křídlem, mi vole, jak nějaký ten okřídle, ne, co tak, ty tady bude maso hranolek, teda, tady bude maso, sakra, ne hranolek, vole, těch bramburek, ne, teda, baterek, jo, to je ono, to je přesně to slovo, a budeme mít 100% hackera teďka, čum, to nemůže být nic jinýho. Skoro tam byl hacker. Tady je robot, tak co voděš, je zvodil pryč. Ono, když mi ty baterky stačí nebudou, tak by teoreticky ten robot nebo. Já jsem idiot, já jsem tam hodil prostě baterky úplně na zbytečňáka. No a to jsou hodiny, ty krávo, tak to je pěkný ovladač, nechci dálkově teďka, nebo nikomu zapínat zbytečně televizi a jdem to hodit na úroveň hackera. Jestli teda ten hacker to na ně bude čekat a cheatovat. Ne. Ten hacker to na mě nečekal. Můžu něco upgradeout, mám jenom 111, jak to, já potřebuji už větší jackpot, takže teď se jdem snažit, teď se jdem fakt jako soustředit na plný pecky, jo. Teď zase přijde úplně zbytečně, proč jsem už třeba jak obskočil, teď přijde úplně zbytečně o tolik hranolek, teda baterek, sakra, furt říkám hranolek, no to je jedno. Já bych to nějak nejradši jako obskočil, abych mohl, vole, ty baterky dostat až k hackerovi a mohl se mít pořád, já chci tebe. Tohle nechci, jasný, tady by to mohlo bejt, ty krávo, něco novýho, jak to pojede, jo, počkej, to jsou baterky, počkej. Já jsem zapínal světla, já jsem mé dement, já jsem zapínal světla. Nice.
A pěkně, pěkně to se to spustilo. Na to si dám zatím pozor na tady tyhle ty točáky, jo, to je ještě že tak, plus 5, pojď, naber to tam šéfe, naber to tam. Fů, dáme teďka tady toho, dáme tuhle jezdici, protože tady je těch baterek, jako by fakt darda. Teďka 3 a jdeme na hackera. Nebo já nevím, jestli to hackera dám, protože já furt se nemůžu tam nahoru dostat, já na to prostě nemám kapacitu. Bylo to close. Byl to hacker. Vidíte to? Já to taky vidím. Byl to hacker. Takže šéfe, tady máme další baterko se ty vole, jsme jde na poušti, vole, a tady jsou dvě tlamy, který jsem projel. Krása. Oh, ale tady je balerína, začne tančit, když si spustím. Yes, otančila se na tý sahaře někam do pyramidy. 3, bratři. A teďka 5, 2, 4, 5 a teďka, proč tady teďka tolik? Jo, aha. Takže jdeme střílet, musíme počkat. Pojď 10, krása, 5, teďka dáme další 10, pojď, pop. Tak to byla trojka, to byla pětka, dvojka, jednička, aha, já tam jenom jako by takhle držet a tím střílím. Doufám, že jsem dal teda nějaký pořádný jackpot. Kolik dostanu diamondu? Aha, ještě jednu baterku, tak pojď, ty střel tam, ne, trojku nechci, to je vole jak ve škole, kdybych dostal trojku, ale 1, 2, 3. Teď na mě čeká tady tohle, to se mi jako líbí nejvíc, že prostě to tak jenom projedu a víš co, na to vodě jde a nemusím ani jakoby tam usenout tolik. Baterek helikoptera, fu. Tak to bylo hustý, že tam byl jenom helikopter. Helikopter 17, teda 117, ty vole, ta otočka je vždycky nejlepší. Ta otočka je fakt jako krásná, že ty baterky se umí udělat, že prostě umí udělat tu piruetku. Pořádně, dáme hackera nebo ne? Ne, nedáme. Skoro tam padlo ten hacker, jo, jenom jako fakt ještě zbývalo pár baterek, ale dáme třeba tady tohle. Dáme třeba tady tohle a jdeme na to. Já nevím, se dá jako těch baterek beru teďka tím pádem o to víc, anebo k čemu to je, ale asi je to cool. A balerína, ty olaže jsou pek hovnu. Ty baleríny jsou nejlepší, protože ty sbírají jenom tři hele kaktusy, ne že sbírají 3 kaktusy, ale sbírají 3, no 3 ty no, víte co myslím. Protože to stejně juznu, ty já jsem, amatér, já jsem fakt totální amatér, noob, tak mi říkejte, ne teda ne, co, ne, říkejte noob, já jsem, fuha, jdem na to, takže se to celá protáčí pořádně, to projedu úplně krásně, víš to, pojď, 3 baterky. Teďka tady mám jinou barvu ovladače a gamepad, ty krávo, no to jsem hrál, když mi bylo třeba tak 5 let a to už je taky třeba takových 40 let zpátky, víš co. Takže jako na tom jsem fakt jako dávno hrál a abych teďka nejradši udělal jednu věc, já doufám, že to nevěde, krása. Hu, jdeme na to, kámo, teďka bych možná mohl mít okolo 6, teďka bych ho možná mohl mít, protože mám docela dost baterek, když to... Mně chyběly dvě baterky, prostě dvě baterky. Já to zkousnu, takže si tady proskočím to a teď si to pořádně zpátky naformím. Víš, já jsem ani jednou ještě nedal to kolo štěstí, prostě úplně to bylo k hovnu, že tam bylo kolo štěstí, jenom prostě od dvě bouhý baterky jsem přišel v okolo štěstí a mohl jsem být frajer. Jo, já jsem tak frajer, že tady napouštím tady všechny ty, že jo. O, tady je spousta baterek, tady je další spousta baterek a tady je, no, rampa. Rampa na letadlo a já teďka to projedu takhle krásně nahoru a mám to. Ty vole, cože, já jsem se dostal úplně nahoru, ty krávo. Já jsem ani nevěděl, že tady to je nahoře, ty vole, to se přesně krásně hodilo a dostanu nějaký jackpot. Dostal jsem 98, to jsem třeba úplně strašně málo, ale mi to bylo k hovnu stejně jakoby, takže můžu asi jít znovu tady to, ale jako skoro na závěr se to úplně krásně hodilo, jo. To jako nemůžete popřít, protože jako já jsem baterkový mistr a tím pádem jsem dostal i truhlici od pirátů z Azkabanu, teda z moře. Tak odletělo to a jdeme nahoru, že bych tam dal třeba ještě jednou nebo ne? Ne, já jsem si hodil baterky jen tak prostě napravo, víš co, jen tak prostě jsem chtěl tam vyhodit třeba 4 baterky, tak jsem si tam prostě placenul a vůbec mi to nevadilo. Takže moje baterkářství je u konce a příště si budu muset koupit asi víc baterek.